Ale, zjadł reakcję, zjadł reakcję,
Máš to, že jsme se měli, co řeknu, že škodu, co jsou určitě lidi, já jsem
Thank you.
Retro. Jak je cenu Thank you.
nemůžu položit. Ale já to vidím, že to vložím na jsem bezstavný. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Padne na chvíli.
Grazie.
Ma
Thank you.
Thank you.
nima. Dáváte to do práce.